Dej mi prosím odběr, ať už máme těch 100 000 odběratelů a nezapomeň na zvoneček. Takže zdravím všechny, mé jméno je Frodo, no a já vás vítám u dalšího super videjka z Minecraftu. No a dneska tady máme ty nejvíc zabezpečené postavy v Minecraftu. A pokud se vám tady to videjko zalíbí, tak určitě zanechte like a jdeme na to, pojďme. Tak jo lidičky, no a já už jsem na mapce a dneska tady máme tady na postele sušenky. Pak tady máme tajnou postel toho největšího hlněného nubíka v Minecraftu. A úplně vpravo máme SpongeBoba, kde je i samozřejmě jeho mazíček Gary v Minecraftu. No a teď schválně napište do komentáře, kam byste šli jako první. Já si jako první vyberu sušenku, jelikož mám hlad, takže si dám nějakou sušenku. Ježíš, co tady má, jo, to je fakt dobrý zabezpečení, snad se tady neublížím. Au, ježíš, já jsem tady, co to je za pas, koukejte na to, to jde, to jde, trefí vás šíp, ježíš, to je fakt dobrá pas. Na tady to už radši nešlápnu a to jen řeknu. Tak je někdo doma, halo, sušenko, seš tam, halo. Já, ahoj, ježíš, ježíš, šílená sušenka, ahoj. No ahoj. Ježíš, ty, no, nic, ne, omlouvám se, ježíš, ty se fakt šílená, můžu k tobě dovnitř, můžu k tobě no, dovnitř. Tak pojď dál, pojď dál. Tak jo, no a sušenko, já jsem tě přišel navštívit, protože mám hlad, dej mi sušenku, prosím. Chtěl bys? Jo, prosím sušenku, ne, dej mi sušenku. No, já budu brečet, prosím sušenku, dej mi sušenku. Chytl ses do mý pasti? Jo, chytl jsem se, koukej, tady máš zpátky ty šípy, no. No, jsem hloupý, já jsem myslel, že mi to dá sušenky, když na to půjdu, ty jsi fakt no. Zlá. A koukej, chci vidět můj barák, teď jo, jsem ukaž, se na ně postavila. Jo, ukaž tvůj barák, mě zajímá, co tady máš. No, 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 ježiš, ty máš docela malý barák, ale to tady fakt pěkný, tak ukáž. Koukej. Cože, tady máš určitě všude sušenky, můžu si nějakou vzít tady druhle, prosím. O, to, nebouchej do mě, ježiš, no, tak se omlouvám. Na nic ti nakradu a no. Dej mi nějakou sušenku, už mám hlad, prosím. Že seš to ty, tak ti dám. Jo, jo, dej mi, tak ukáž, jo, jednu sušenku. Fuj, to je fakt hnustá, ha, ježiš, já ti to tady všechno co zničím. Máš hnustý sušenky, ne, nebuchej mě. Ne, já si dělám srandu, promiň, sušenko. Jo. Ježiš, co to máš za postel, ty jsi fakt posížena. No, ty máš nějakou a velkou. A můj obraz? Jo, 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 máš, ježiš, ty jsi jaká strašidelná, proč tady máš všude kostry, nechceš mě náhodou zabít, já už radši půjdu. No, já už asi radši půjdu, já se tě docela bojím, nechceš je zabít, nemáš tady někdo schovaný. Ne, počkej, jo, jo, dobře, dobře, tak zavři, ale v klidu, doufám, že nemá žádný mač. Jo, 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 a tady... Koukej z toho okna, koukej se z toho okna. No, hustý, hustý. Au, nebuchej mě, jau, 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 přestaň, přestaň, sušenko, a tady, jau, tady vaříš nějaký sušenky, viď, určitě. No. No, chceš to je ještě hustý. Sušenku? Jo, jo, dejme ještě, dejme všechny, jo, pojď, jo, jo, mňam, mňam, mňam. Ježíš, sušenko, díky moc. Ježi. A není za co? Sušenko, jak to, že jsi tak malá, koukni se na mě a na tebe, ty jsi nějaká divná, ty máš úplně malý nohy a ty ruce, co ne. To je? Co mi smát, no, já jsem se tak narodila. A jo, a ty jo, tak jo, a máš pěkný jazyček, víte, že má pěkný jazyček ta sušenka. No. Koukej, no, no, tam. Co, kam? No co? Ne, ne, nebuchej mě, nebuchej mě. Jo, ty jsi mě napála, sušenko, ty jsi fakt zlá. No, má stejí fakt pěkný. A sušenko, zůstaň chvilku tady, já se na něco musím kouknout, jo, tak počkej. Hele, lidičky, takže až bude dneska noc, tak půjdeme vykrádat tu sušenku a vykrádáme celý sklad. Jo, dobrý, já jsem se jenom koukal do skladu. Co jsem slyšel? Nic jsem neříkal, hele, sušenko, já už dneska budu muset jít, díky za sušenky, aspoň si já dám hezky cestou. Jo, jo, dej mi ještě sušenky. Jo, děkuji, jo, jo, super. Tak já mám sušenky a zase se stavím někdy, tak ahoj, sušenko, čau, čau. Jo, to sušenku, tak lidičky, dneska půjdeme vykrát sušenku večer a to bylo fakt crazy, tak jdeme někam jinam, tak super. Tak jo lidičky, no a teď jsme byli u sušenky a musím říct, že to bylo fakt crazy, jo a mám sušenku, takže se fakt hezky najíme. A schválně teď napište do komentářů, jestli teď chcete jít za noobem, úplně nejvýzorněný noob v Minecraftu, a nebo tamhle za SpongeBobem. Koukám se, že asi píšete většina za noobem, tak jdeme. A koukejte na ty hnubovský pasti, no to poznáte, že to je hliněný noob, on je fakt blbý. Ježiš, to co tady je. A musíme přes to přejít, no ale to fakt nejsou pasti, to je úplně jednoduchý přejít. A on si myslel, že mě asi tady ta voda zabije, nebo co tady, že ten je fakt blbý. A nemá tady ani zvoneček, koukejte na ty okra zničený, se mu tady dostanu. Noobe, haha, se už doma, otevři, otevři, čau noobíku. A tady se, ježiš ty, bože, noobe, ty jsi fakt blbý, ty ani nechodíš dveřma, ty máš tady díru. Ty tam musíš mít vevnitř zimu, ne? A ty tam musíš mít zimu. Ještě fakt blbý. A kam jako vedou tady ty schody, dítě, oj, kam nevede, ty seš fakt hliněný noob. No, tak to máš fakt špatný. No a já jsem ti donesl od sušenky tady nějaký takhle sušenky, co na to říkáš?
Co to bude nechutnej sušenky? Já jsem hlínu, máš hlínu? Počkej, ty jsi hlínu, ne, já nemám hlínu, ty máš hlínu. Ne, ti pryč, bože, fuj, no ty máš tady určitě zásoby hlín a ty jako, ty jako fakt jíš tady tu zelenou hlínu, jo. No, to je mňámka. Chce hlínu? No, díčky, nechceme hlínu, že ne? No a tady to, co je za stromy, to tady nikdy nevyroste. Fuj, prostě tě nás zničíme. Fuj, a ty, strašně zlej. Ty máš zkažený zub, haha, zkažený zub, haha. A vem si tady tu... No, počkej. Ne, vem si tady tu hlínu nejdřív, to je fakt hnusná, to si ne. No, ukaž mi, co tady máš dál, to mě velice zajímá. Pojď. Tak jo, tak ukaž, no. Koukej. Pojď, ty to tady máš úplně nupovský. Cože, ty tady máš hliněný akvárko, haha. No, tady mám hliněný rybičky. Hliněný rybičky, no a jak se jmenuje, ta rybička se jmenuje Aneška, čau Aneško. Jo, jak to víš, kdo ti to řekl? Ty už jsi mi to říkal přece s tím tvým jedním zubem, ty úplně šišla, ježiš, no. A co to je tady to, fuj, tady máš zase díru, co to je, koukej na to lidičky, to je fakt nutný. Ne, tady... to je moderní umění, přestaň. Aha, to je prej moderní, a proč tady máš tady ty stromy, to je fakt hnusný, fuj, já se tady lehnu na tu trávu, a to je fakt mokrý tady. Lehni se mi tady, ještě mi to tady ušpiníš. No ne, už pidím. A fakt nechceš teda sušenku, teď se otrávíš tou hlínou. Fuj, nechci. Protože lidička, on fakt jí hlínu, představte si, že byste si dal hlínu, to je fakt blbec. A koukej, koukej, co jsem tady dostal, koukej. No tady to je docela pěkný, jak to, že máš tady tak pěkný gauč na to, že jsi takovej noob blbec. Haha, blbec, ty jsi blbec, haha, nech mě. No lidičky, schválně napište, jestli je lepší Veverka nebo noob, Veverka Frodo je lepší, když on to má úplně hnusný. Frodo, já potřebuji poradit. No, co potřebuješ? Kolik to je hodin? Já neumím hodiny. Tady to je půl na milion tou. Schválně, jestli mu to nejde. Tady to je půl na milion tou. Jo. Lidičky, tady nebylo tomu věřit. No, a ukaž, co tady máš ještě. No, už by si měl jít spát. Co tady máš ještě, hustý? Ježiš, ty tady máš zkažený mrkve, zkažený losos. Já jdu spát. Ježiš, on jde fakt spát, lidičky, to je fakt blbec. On si myslí, že je fakt takový čas. Tak já už jdu nobíku, tak se měj krásně, zničíme mu pusel a utečeme, jo. Potrhli jsme ho, tak jdeme rychle, utíkáme, schováme se mu za barák. Jo, teď tě tady nenajde, tak super, jsme mu utekli, teď nemá šanci mě najít, jsem mu utekl, haha. Ty jo, tak dobrý, tak super. Špatný nupej, už je zničíme trávu. Tak jo, tak super. Ha, tak no a teď jsme byli tady u tady toho šíleného duba, má to tam fakt hnusný a on čel dokonce spát, no a my mu pak vykrademe taky tu hlínu. No a jako poslední nám tady zbývá SpongeBob v Minecraftu a Gary, u něho jsem dlouho nebyl, tak jdeme k němu. Ještě má tady taky nějaký pasti, co to je, bože, co to jako je, to je. Au, teď jsem ho spadl do lávy, víš, máš to fakt tady na prd, ježiši bože, ten tady toho má fakt hodně a taky nemá zvonek, cože, je tam někdo, halo SpongeBobe, seš tam, je někdo doma. SpongeBobe. Ječo, SpongeBobe, když ty seš nějaký postižený, co máš s rukama, ty seš nějaký hubenej, čo? No. A kde máš Garyho? Gary je tady Gary, tvůj mazlíček. On říká, cože? Cože, Gary šel chytat ryby s Patrikem, s postiženým Patrikem, aha. Aha, když ty seš postižený, nebuď postižený. Co máš se zubama? Ty seš nějaký blbej. A kdy přijde Gary, přijde ještě dneska, já chci Garyho. Garyho, smílý maso. No já se mu přines, no tak já ti pak tady nechám schnilý maso a ty mu to dáš, já se mu přinesu schnilý maso, no, SpongeBobe. No dobře, a ještě ty máš tady nějaký peníze, můžu si je vzít, nebo... Ne, to mám od pana Krabse. Jo, pro pana Krabse vlastně to máš, o dobře, tak jo. A ukáž, to tady máš. Ok, teď koukám zrovna na televizi. Co, ty tady máš tak dobrou televizi, hustý, a ty jsi nějaký bohatý, bože, ty jsi ukradl něco, určitě panu Krabsovi, viď, přiznej se, SpongeBobe. Nekradu. Ty nekradeš, no dobře, a ty máš taky ty zuby. Je, co to je? Víš, ten SpongeBob, lidičky, koukej na tu ruku, koukej, ty jsi fakt vtipnej, SpongeBob. Lidičky, ten je fakt vtipnej. No, no je v pohodě, ukaž mi spíš, co tady máš, mě tak zajímá, co tady máš. Jo, jo, ukaž mi, já jsem tady dlouho nebyl a už se těším na Garyho, pak tady nechám schnění maso. Jo, tak ukaž. Hustý, tady máš taky dobrý klavír v Minecraftu. To je hustý. Ne, já neumím hrát na klavír, abych ti to zničil. Hej, a tady máš dokonce... Tady máš dokonce nějaký hrušky, tady to máš fakt pěkný, SpongeBobe. To tady nemáš jak... A tamten noob, ten to má fakt hnusný, ten co chce vedle tebe, víte, je úplně hliněnej, ten je úplně špatný, no a máš tady ještě něco, co bys mi ukázal? No, tak koukej, tady mám topení. Co ty máš tady dokonce i topení? Ježíš, lidičky, ten... Já se chci k tobě přestěhovat, prosím, já tady budu bydlet s Garym a budu si hrát tady s Garym, SpongeBobe. Ne, ach jo, no. Můžeš bydlet u noba.
Ne, fuj, tam tam má hnusný, on tam má úplně zimu, on tam má normální díly. No a SpongeBob, on tam má díly, počkej SpongeBob, já jsem mu řekl, že ono je čtvrt na milion, on mi to uvěřil a šel spát, on si myslel, že je pozdě hodin. Jo, ten je fakt hloupej. No a co tady máš ještě? Ukaž. Cože, já jdu na záchod, já jdu kakat, haha, já kakám, jdi pryč, já kakám, proč se koukáš, no. Tak, já mám dneska nějaký průjem. Ježiš, já kakám, nesmějte se mi, no, vy taky kakáte. Tak teď si jdu umýt tady ručičky, jo, tak tady studená voda, dáme si trošku teplou, tak super. Tak jsem si umýt tady ručičky, tak super, no. A já už asi půjdu, no a tady nechám nějaký schnilý maso pak a až přijde Gary, tak se ještě stavím. No SpongeBob, tak já asi jdu, až přijde Gary, tak já mu přinesu teda to schnilý maso a tady tu televizi si vezmu, tak já utíkám, ahoj, ne, ježiši, já jsem jídal sem, ježiši, já ti musím utíct, já mu tady takhle zavřu a rychle uteču, již rychle pryč, ne, já ti vrátím, počkej, tady máš, a jsem tě potrl, rychle utíkám, lidičky, teď uteču, doufám, že mě nedožene, jo, teď mě nenajde. Už neví, kde jsem, haha. Teď tady nenajde za stranou, koukejte, on je úplně blbý. Lidičky, koukejte, máme televizi, haha. Tady, koukejte, on mě nevidí, haha. Tak jo, tak super. Tak, no a pro dnešek by to bylo opět všechno. Já doufám, že se vám tady to šílené videjko v Minecraftu líbilo. No a pokud chcete pokračování, tak určitě zanechte like. A příště bude tady nápostel babičky, Granny a tak dále. No a mějte se krásně a tady se SpongeBobem Frodo. Čau. Ahoj.